asi každý z nás registruje v současné době výrazný technologický pokrok. A toto se týká i našeho oboru, což je automatizace. A právě automatizace je systém, který spojuje nejenom požadavky investora při výstavbě budovy, technologie v budově, ale především spojuje s budovama lidi. Chceme vám nabídnout pohled do budoucnosti s použitím všech těchto moderních prvků v jednotnou koncepci, v jednotnou strategii budovy. Ukážeme vám vizi budoucnosti automatizace budov. Tak přijďte úplně všichni.